Utíkej, zachraň se, páno. Ale teď bude smrt v přímém přenosu. To je exibice jako svině. Bojíš se, co? Bojíš se, co? Bojíš se, co? Sorry. Kolika by si ti dostal, ale víš co, já Nechceš dostat do toho. já se toho docela bojím. Kam zdrhneš, tam nebo tam? Ale tolik vůbec si tam tolik bude delší spůl. Spůl proletí bejk, ty vole. Nebo já jsem si už udělal obrázek od tebe. A že už vím, co máš, že? Proč mi psal dopis, jestli s tebou? Ne, Katka mi řekla, že žádný holky od tebe nemají zájem. Tak jsem to napsal, víš? To je pravda. Já jsem úplně ztracený, tohle si narazil na ten kostru. Jsi říznul do živýho. A to jsi chtěl právě dneska fotku, viď? Co? A to jsi právě chtěl fotku, jo, dneska vidět. Viď? No, chtěl jsem to udělat podle plány, že jsem tam chtěl dát tu fotku jako jsem. A nebo Katky. To by byl nářez. Už se mě bojíš, nebo se už nebojíš? Já to nazvím na ten drugie. Já tady počkám. Jo, čus. Čau, Míša. Pirát prostě. Já jsem viděl, že tu pirátskou krev v sobě nemáš. No, jak to chceš jako vyřešit tady ten problém? A co bude teď? Teďka nic nebude. Co jste vyříkali? Třetí poločas. Že to v pohodě, no. Jo. A myslím, že už by mohl nechat odejít domů, no to já se pár roztěž. Ne, nepropustím, budeš krásně strávovat domů. Tak to si to Co ty? Ty máme go přeci jen bej. Ne, že to bude Ne. Vidím, jak se mu vaří kretka. Že jo? Budu dobře do očí mávat. Tady ty žil. Vždycky do očí. To je urážka. A ty tady zrovna posloucháte, jak v Matrixu zmizí. Ale jak se bylo odbavit, ne? Chceš být kámoš nebo nechceš, nebo se budeš furt se mě bát? Bojím se tě, pořád. Katko, tohle je fakt ztracený, tohle nemá smysl. Vůbec. A že nechceš, dobře. Ne, já se tě bojím. A co bych chtěl asi měl zase udělat? Dádu máš věku, prosím. Pídu! Díko, to je jedna možnost. Ale to dělat nebudu. Dobře ochránil svoji holku. Ale to dělat nebudu. špatnýma vlivama. Nikdy. Nebereš. Ne? Chci být kamarád můj, pokud jako chceš, tak jo, ale nesmí se bát. Pokud nechceš, no. Neboj se, já ti nechci ti nic ublížit, ani se brát s tebou. Já si taky bojím a to s tebou žádný problém nemám. To protože zdrháš. To pojď na nás, ty, ať mě pomalu pojďme dozadu. Já mám těžký boty a v nich moc utíkat nemůžu. Schovávaš za mě. No, Pájo, zůstaň předávat. Určitě. Čau. Ahoj. Není tady moc. No, jako my se pomalu stavujeme. Vlastně se tady krev.